Takže já ti gratuluju. Já tady nevím, kdy se to dá nastrčit, ty mluvila o tom, tak to má. To je první křev na tom dalším. Oh, misty eye of the mountain below. Keep careful watch on my brother's soul. And should the sky be filled with fire and smoke, keep watching over Jude and Son. If this is to end in fire, then we shall all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out, Father, stand by and we will watch the flames burn over on the mountainside high. And if we should die tonight, then we should all die together. Raise a glass of wine for the last time, calling out, Father, prepare us, we will watch the flames burn over on the mountainside. Desolation comes upon the sky, and I see fire inside the mountains. I see fire burning the trees. I see fire hollowing souls. I see fire burning the breeze. I hope that you'll remember me. Should my people fall, then surely I'll do the same. Confined in mountain holes, we got too close to the flame. Calling out, Father, hold fast and we will watch the flames burn over on the mountainside. Desolation comes upon the sky, and I see fire inside the mountains. I see fire burning the trees. I see fire hollowing souls. I see fire blood in the breeze. I hope that you'll remember me. For if the night is burning, I will cover my eyes. For if the dark returns, then my brothers will die. And as the skies falling down, it crashed into this lonely town. And if the shadows upon the ground, I hear my people screaming out. And I see fire inside the mountains. I see fire burning the trees. I see fire hollowing souls. I see fire blood in the breeze. I see fire. Oh, we know I saw the city burning out. I see fire till the heat upon my skin. I see fire. I see fire burn over on the mountainside. Dala nám kapela, kterou jsme pracovně pokřtili, kapela na jedno použití. Proč jsme ji takto pokřtili a jaký má
jaký vztah má tato kapela ke knížce Stín, vám už poví náš velectěný host a kmotr knížky, kterého tímto zvu ke mně, David Smoljak. Předávám mu tímto slovo. Děkuji. Děkuji. Dobrý den. Já jsem se dostal před 14 dny poprvé v životě do komunální politiky v malé obci na kraji Prahy a už jsem kmotr. S tou politikou opravdu se to s člověkem veze hned od prvního dne. Začali jsme tady titulní písní z Hobita, což není náhoda. A kapela na jedno použití, tu vám představím. Na housle hrál Martin Zbrožek. Na kontrabás pan vydavatel, pan Foršt. Na kytaru Petr Tichý, což je tatínek naší zpěvačky a hlavní osobnosti dnešního večera Johanky Tiché. Já poprosím Johanku, aby si sem šla ke mně sednout. My jsme vlastně se tady sešli kvůli jedné věci. I tato kapela vznikla kvůli jedné věci a to je tahleta knížka. Tahleta knížka, kterou Johanka napsala, jmenuje se Stín. A já jsem se chtěl právě Johanky zeptat, kdy napsala první písmeno téhle knížky. Úplně přesně teda první písmeno. Já bych chtěla nejdřív samozřejmě všechny pozdravit a jste strašně hodný, že jste přišli a že jste takhle se tu objevili všichni. A děkuji teda všem, kdo se objevili dneska. První písmeno úplně téhle knížky přesně vůbec nevím. Bylo to přibližně před 2, možná 3 lety. A bylo to vlastně první písmeno, se dokonce snad ani v knížce vůbec neobjevuje, protože začátek byl samozřejmě strašně přepisován, ale začalo to tady přibližně před 3 lety. Mě by zajímalo, když vlastně, to je tvoje prvotina, že jo, tahle knížka, kolik si toho zvládla napsat na jeden zátah, když jsi tomu poprvé sedla? Tak úplně poprvé to nebylo úplně slavné, to bylo pouze pár stránek a já jsem je stejně nakonec všechny přepsala a vyměnila, takže úplně poprvé to vlastně úplně moc velká slava nebyla, ale postupně se to začalo rozvíjet, postupně se mi to dařilo líp a líp. Pak jsem třeba během 1 týdnu napsala těch stránek, že jsem vyloženě už seděla a psala a strašně to ubíhalo, to jsem byla hrozně šťastná. Tak postupně se vlastně ten počet stránek zvyšoval s tím, jak jsem se víc zžívala s příběhem, jak jsem vlastně víc vplouvala do té postavy, za kterou píšu. Ale poprvé to moc nešlo. A myslím, že poprvé napsat pár stránek, to málo kdo z nás jako kdy zvládl. Já sám píšu celý život a většinou nenapíšu na jeden zátah víc než 15 řádek, takže to musím říct, že to je z mýho pohledu naprosto obdivuhodný. Ty jsi vlastně tady zpívala tu titulní píseň z Hobita, tak se chci zeptat, jaký máš vztah k Tolkienovi? Můj vztah k Tolkienovi je veskrze pozitivní. Já bych řekla, že to je jeden z nejoblíbenějších mých jakoby autorů. Ani ne tak třeba do stylu, jakým psal, ale spíš proto, že vlastně zvládl vytvořit něco, co vlastně asi nikdo před ním nevytvořil. Vytvořil kompaktní svět s historií, s jazyky, se vším vlastně naprosto uvěřitelným. A dokázal to zapracovat ještě do příběhu, který vlastně je jakoby legendární až dodnes. Je to nejslavnější snad úplně fantasy příběh, co kdy vzniknul, takže můj vztah k němu je velice pozitivní. Já bych s dovolením odbočil tady k panu nakladateli. Vy máte nějakou zkušenost s tímhle druhem literatury, fantasy, nebo jste k tomu sáhli poprvé? Tak, dobré odpoledne všem také přeju a vítám všechny, kdo jste dorazili. Jsme moc rádi, že vás je tu hojné množství. K té otázce. Musím se přiznat, že až do vydání téhle knihy moje zkušenost fantasy byla pouze zkušeností čtenáře a vlastně naše nakladatelství se zaměřuje na trošku jinou literaturu, než je fantasy. Ale když mi vlastně zavolal pan Ondřej Havelka, kterého tady samozřejmě také vítám, že
má pro mě, mohl být pro mě rukopis, tak jsem si říkal, to bude určitě zajímavý. Přečetl jsem to a pak jsem to dal teda přečíst své dceři, která svým věkem u nás v redakci zastupuje tu mladší generaci, protože já už přece jenom nejsem úplná cílovka pro fantazii, když Tolkiena jsem samozřejmě čet dokonce víckrát. A ta byla nadšená. Tak jsme si říkali, proč ne? Děkuji. Já se ještě vrátím k Johance. Já, když jsem tu knížku poprvé četl, tak jsem kromě obdivu k žánru fantasy tam teda ještě vypozoroval, aspoň z mého pohledu, obdiv k americké drsné škole. Protože ten hlavní hrdina mě značně připomínal Phila Marlowa. Tak se chci Johanky zeptat, co máš vlastně na své poličce nad postelí za knížky? Já nad postelí nemám nic, protože tam nemám poličku, ale já vlastně většinu knížek nekupuji, abych to nestíhala, já čtu hodně mnoho a kvantum knížek, které přečtu, by se nám ani domů snad nevešlo, ale co čtu, tak je právě dost často tenhle styl literatury, vlastně takový jakoby rychlejší, hodně akční. Nemůžu úplně říct, že by to byl jenom jediný žánr, ale například uvedu autory Ruth Hurman, velmi oblíbená autorka, její postavy mě občas i inspirovaly v mém psaní. A to je příklad urban fantasy, takové té městské fantasy, kdy vlastně se snoubí jakoby moderní svět s tou magií a se vším je to kombinované dohromady. Takže určitě knížky tohohle stylu by se u mě daly najít, ale není to jedno omezené téma. Vlastně všechno, co je zajímavé, tak mě nějakým způsobem zajímá. Ten Chandler tam není teda. Jo, že jo. Já nezastírám, že vlastně Johanku znám hrozně dlouho, hlavně teda její rodiče a skrze ně Johanku. A pamatuju si vždycky, že byla neuvěřitelně vitální, že prostě jezdila a jezdí dodnes na koni, střílela z luku, ovládala různé magické věci od Drakey až po, vlastně já to ani úplně přesně všechno nevím pojmenovat, různé hry s ohnivými předměty. A úplně jsem byl fascinován, kolik toho stíhá. A tady v té knížce na jejím obalu jsem se ještě dočetl, že sbírá kameny. Což jsem netušil teda do nedávna. Tak já si tě teď, Johanko, vyzkouším. Schválně mi řekni, co je tohle za kámen. Na mikrofon. Karneol, možná nějaký? Ano, je to karneol. Přísahám, že jsme nebyli domluvení. To jsem si vlastně tenhle kámen jsem chtěl Johance dát, protože ten prý v sobě skrývá náboj, který dodává člověku fantazii a kreativitu. Takže bych si považoval za čest, kdyby si ho zařadila do své sbírky. Děkuju moc, děkuju moc. Jsou to teda vlastnosti, které Johanka má, takže je nepotřebuje dodávat nějakými kameny, nicméně taková záloha se, myslím, vždycky může hodit. Já bych teď poděkoval teda za úvodní slovo a poprosil bych Ondřeje Havelku, dalšího kmotra, aby se přidal k nám. Tak já si prosím. Jo? Dobré odpoledne. No, já jsem teda chtěl říct taky pár slov, protože samozřejmě, když člověka něco začne bavit, tak pak strašně záleží na té míře té fascinace. A já Johanku znám od malička, teda ne, že bych u tichých bydlel, to ne, ale jsou to kamarádi, takže vím, že skutečně Johanka začala číst a hodně četla a že jí to strašně bavilo a právě když člověk podlehne tomu, já nechci říkat vášeň, že vášeň nás někam jako otápí, ale ta fascinace nás žene někam dopředu, že? Tak když prostě začala podléhat té fascinaci, tak bylo celkem logické a přirozené, že si to chtěla ohmatat jako i zevnitř, chtěla ten fenomén toho vyprávění, literárního vyprávění příběhu vyzkoušet, takže začala si psát, jenomže pak právě záleží, myslím, docela v tomto oboru na dvou takových zásadních okolnostech. A sice jestli člověk, který podlehne takové fascinaci a té touze, jak se vyjádřit tímto způsobem, jestli dokáže ty věci dotáhnout do konce. Hele, zde knížka, důkaz.
No a druhá věc, která taky docela je důležitá, je, jestli ten člověk, který začne psát, je skutečně, jestli to zkrátka není pouze grafoman, anebo jestli to je člověk, který je obdařen nějakým talentem, nebo jinými slovy nějakou uměleckou tvůrčí intuicí. Zde teda nemohu moc sloužit, protože já jsem tu knížku ještě nečetl, ale věřím panu Forštovi, věřím Davidovi, a když tedy David doporučil vydání tu knihu, protože ji četl, když pan Foršt zvážil, že by ji měl vydat, že by měl utratit ty peníze za to vydání, protože on samozřejmě velice bedlivě zvažuje, kterou knihu vydat a kterou ne, tak si myslím, že asi v Johance skutečně ten talent přijme, tak já jí přeju, aby jí tahle fascinace vydržela, aby jí to dál bavilo, aby nezůstalo jenom u té prvotiny, protože ta druhá věc bude mnohem těžší, to my známe. Napsat druhou věc nebo vytvořit tu druhou věc po té první, třeba úspěšné, je ještě těžší. No nic, tak já to jsem jenom chtěl říct na začátek a teď bych zaspíval píseň za doprovodu této úctyhodné kapely. Je to věc, která zase, vlastně Johanka bude taky rád, je to věc, kterou samozřejmě mnozí budete znát, protože to je americká písnička Dinah, ale k ní napsal text Vítězslav Nezval a to se hodí, protože Vítězslav Nezval v jednom ze svých raněných manifestů napsal takovou klíčovou větu, která mě hrozně baví a které se držím. A ta věta zní: jsem zaujat pro svůj způsob. Takže Johanko, zůstaň zaujata pro svůj způsob. Já miluji jen tebe, chci tě stále kolem sebe, bez tebe mě všechno sebe, bebe. Já miluji jen tebe, tvé oči modré jak nebe, náruč v níž jsem našel ráj, v tom ráji banánů, citronů, pomorančů a fíků objevil jsem tu Afriku. Bebe, až se rozpláčeš, bebe, jako malé sladké bebe, budu ti hrát na šalmaj. Větra Nezvalova šalvaj.
poděkuji svému spolukmotrovi a celému souboru. Poprosím Petra Tichého, jestli by se neujal tamhle toho podnosu se skleničkami a se sektem. Zkusíme pokřtít knížku, kvůli které jsme se tady dneska sešli. Já vím, že Ondřej nemá rád slovo kmotr. Ne, kmotr je dobrý slovo. Kmotr je dobrý slovo, ale já si myslím, že se věci nekřtí, křtí se lidé, takže já většinou uvádím takovéto věci do dobré společnosti, tak uveďme knihu do dobré společnosti. K tomu se rád připojím a doufám, že vy také. Já bych si dovolil teda, protože kmotr, mě to teda slovo neleze přes ty, na Slovensku mají proto výborný výraz krstný otec. Tak jako krstný otec bych si dovolil teda předat, aby do té sbírky těch kamenů bylo více, protože jeden kámen talent nedělá. Tak bych si dovolil takový kmotrovský dáreček. A jinak teda poprosím Petra, aby to bouchnul. Jste měla ty knížky. Tak ještě, to je vždycky problém. Ticho, tak možná nějaké přání, že bychom vyslovili na té knize. Tak máš už to sformulované? Nevím, no zkusím to. No tak já bych přál té knize samozřejmě to, co se říká většinou, aby si našla cestu k co největšímu počtu čtenářů. Já bych řekl, že pak by bylo dobré, kdyby ti, co ty si to přečtou, to doporučovali dalším svým kamarádům, aby se to valilo jako lavina. A aby došlo potom k takové situaci, že třeba za pár měsíců už nervózní čtenáři budou se ptát u pultu v knihkupectvích, prosím nás, vyšlo něco nového o takové ty mladé holky, jaký ani není snad 20, Tichá se jmenuje. Je něco nového? Tak to bych si přál. Jo. K tomu bych se připojil, určitě tady k tomu bych se připojil. Tohle je trošku zvláštní chvíle pro nakladatele, my už těch knížek máme za sebou víc a vždycky, nikdy se neubráním tomu zvláštnímu pocitu, který mám, když ta kniha vstupuje do dobré společnosti. I když to slovo kmotr za to nemůže, musím říct, za to, jakou má dneska konotaci, ale přesto je zvláštní, protože měl jsem tu čest sledovat vlastně rukopis celou tu cestu, kdy přišel k nám do redakce, přes všechny korektury jazykové, který by prošel přes výrobu a tak dále. A teď má najednou člověk pocit, že posílá tak jako trochu vlastní dítě do světa. K tomu jednu vsuvku, ten rukopis, který já jsem dostal, to jsem chtěl říct právě, jak jsme se bavili o té vyspělosti textu, nebo jak to tady zaznělo, tak rukopis Johanky byl úplně hotový. Tam jsme do redakce se prakticky nesahalo a to zaujetí, jak o něm mluvil pan Havelka, tak bylo obrovský, protože právě to zaujetí dotáhne ten text do toho konce. Protože já jsem četl spoustu textů, který tohle neměli a nedají se použít. Ale tohle byl zralý text od samého začátku. Takže pokud se mám vrátit k tomu přání, chtěl bych popřát knize a je hlavně její autorce. Zní to jako klišé, ale hodně se do další práce. Protože pokud nám začnou tlouct na dveře v redakci, kdy je ten další díl, tak určitě rádi jim bychom řekli, že se již píše. Ale samozřejmě to všechno uvidíme. No a knize hodně čtenářů samozřejmě a platící čtenářů, které si se můžou přemluvit. Přesně tak. To je ten konec. 3, 2, 1, teď. Tak ještě. Tak. Já, jestli můžu ještě se vlastně připojit svým krátkým přáním, tak já bych chtěl teďko popřát, aby jméno Johana Tichá znělo pěkně nahlas a aby kniha Stín vnesla světlo do dějin české literatury. Tak ať se vám knížka líbí.